Po korunkách? Čak, co to máme? To je jednokrajice 1850. Jedna, nebo kolik to bývá. Úplně sežraný. No, to bude ono. Dobré. Tady jako z nějaký mince, podle mě. Nebo knoflíku spíš. To bude kus knoflíku, ale nějaký ozdobenýho. Škoda ho. Knoflíček. Ale, sakra, to je takový ten svokový knoflíček, nebo jak se jim říká. Bude to mince nějaká velká, nebo větší. Tu bude zase ten jedno krejcer, ne? Jasně, 1851. Tenhle má, je v trošku lepším stavu. Uf, tak tohle bylo ze štěstím, protože pod tím je někde železo. Je to jedno fenik. Dobrý. Jo, tak dneska první kule. To se docela divím, že to je první. Taková malinká, klasická. Super. Já rád ozubený kolečka. Tak, nějaká mincučka. Asi 10 halíř. Je to tak. 10 halíř. To je. Totálně zničená mince. Z toho nepoznám ani prd, i když jsem vzadu viděl teda.
ale to nepoznám. Tady se to tváří jako maďarská mince. A možná, že to je půlkrejcar maďarská varianta. Nevím, úplně zničený. Byla to teda povrchovka. Ty krásu, zase zrolovaný jako prase. Tohle není ale mince asi. Už tady z té strany. Musím zkusit narovnat doma, no. Ale mince to asi není. Tady bylo něco napsaného dole, ale... Nevím. Čistíme, koukneme doma, no. Máme za mincičku. Úplně mrtvá. Typu nejspíš jednokrajcar, ale nevím. Nevidím tam nic. Zase nějaká povrchovka. Je, takový krásný knoflíček. Super. Pěkný. Knoflíček. Pěkně vyžraný. Typický s tím železným jádrem, no. To vypadá na... Německý knoflíček, no jo. To tak. Pěkný stav. Má 20 cm. Další knoflíček německý. Uhum.
pěkný hloubky. Tohle to je jiný výrobce. 39. rok. MS. A tam to byl jiný. Křížek. No, pěkně. Škoda, že je úplně srolovaný. Celý, ale úplně srolovaný. Srovnáme doma potom. Dobrý. To je krásný knoflíček. Sice bez ouška, ale pěkný, velký. Co to je? Bude asi nějaký kus stroje. Pincička. Plně sežraná, co to bude? Krejcar 1859A. Tak, co to máme? To je nějaký Maďar, takže by to mohl být dvoufiler. Je to tak, dvoufiler. Pincovna KB. To je kousek rolničky. O, je škoda, že není celá. O, tak na poli jako... To je velká pravděpodobnost, že ji zničejí.